podle toho, jaký to budou otázky. No. No to právě, to mám největší problém. Že to já právě nejsem, to je takový omyl. Můžeme začít. Tak můžeme začít. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání? Řekla jsem okamžitě, Ježíš Maria, to budou zase nervy, ale protože to bylo hrozně dávno, tak jsem to nějak vstřebala, řekla jsem si, dobře, to bude za strašnou dobu, to mi bude teda těch 50, no, tak se k tomu nějak vyjádříme, dobře, aspoň budu vědět, jaký budu mít pocit. A pak jsem se s tím smířila, už jsem se vlastně začala těšit, no a dneska už jsem nespala, protože jsem zjistila, že nemám vůbec co říct, takže nevím. Máte teda představu, co se vás nějak bude ptát? Ne vůbec. Já tak předpokládám, že to bude o tom věku. Tak doufám, že si něco, že se budem notovat. Když si role vyměníte s panem Krausem, na co vy byste se zeptala jeho? No jak to prostě dělá, že je pořád takový svěží a zábavný. Že jako to pořád všechno napadá, jako má takový rychlý reakce a vždycky je to vtipný. Poslední otázka. Jak se cítíte teď tady při natáčení? No zatím ještě ne, ale myslím, že tak do 10 minut to přijde. Protože zjistím, že tady nemám vůbec co dělat. Já vám přeju, ať se ten večer vydaří. Já děkuju moc krát.